které věci týkající se financí, rozpočtu domácnosti i státu, samozřejmě i Ukrajiny. Nejdříve se dostaneme na peníze. Opakovaně jste sliboval, že nebudete zvyšovat daně. S ohledem na energetickou krizi, inflaci či pokračující válku na Ukrajině, došlo to teď do bodu, že tenhle ten slib není možné dodržet? Ten slib je možné dodržet a my se skutečně nechystáme zvyšovat daně lidem, přestože tady existuje potom určitá poptávka, jak sledují mediální debatu, ale my jsme skutečně slíbili, že nebudeme zvyšovat daně a nechceme zvyšovat daně, protože považujeme za lepší, když v této těžké situaci lidé sami mají více peněz v peněženkách a firmy nezatěžujeme nějakým zbytečným zdaňováním. Jediná výjimka, a to je to, o čem se vede teď debata, je to, že zavádíme válečnou daň, která je ale dočasná, vztahuje se jenom na neočekávané zisky, mimořádné zisky firem v energetice, bankovnictví, zisky, které jsou způsobeny taky mimořádnou situací, kterou vyvolává ruská agrese na Ukrajině. A tady je důležité, aby jsme vytvořili prostor pro určitou společenskou solidaritu. Ti, kteří mají ty neočekávané zisky, ne díky tomu, že nabízejí inovace nebo lepší produkty, ale prostě proto, jaká je mezinárodní situace, tak se o ně mají podělit s těmi, kteří naopak touto situací trpí, a to jsou občané. K válečné daní se určitě ještě dostaneme a já se zeptám, když říkáte, nebudeme zvyšovat daně, znamená to tedy, že se nebude zvyšovat třeba daň z příjmu fyzických osob? Můžete tady říct, že tohle to není ve hře? Ne, to není ve hře. A znovu říkám, spousta lidí teď v důsledku toho, co se děje v Evropě, kolika krizím čelíme, včetně energetické, inflace a další faktory, které nemusím tady ani připomínat, tak se dostává do problému. Jsou to lidé, kteří nikdy v minulosti nebo dlouhou dobu existenční problémy nepociťovali. A já stát připravil mnoho různých typů pomoci, možná se k tomu ještě dostaneme, ale já za této situace pokládám za správnější, abychom lidem ty peníze, které si vydělají, nechali. Protože když zvyšujeme daně, tak co to znamená? No tak ty peníze lidem stát vezme a zase je přerozdělí nějak jinak. Ale mně připadá výhodnější, když ty peníze lidem necháme a oni si s tím určitě dokáží poradit lépe než stát. Já tady v úvodu vlastně narážím na to, že Národní ekonomická rada vlády, tedy NERV, ale třeba i prezident Zeman teď dávají některá doporučení, třeba návrat superhrubé mzdy. Je tohleto ve hře, je to cesta, kterou zvažujete? Nebo byste třeba byl do budoucna pro užití progresivní daně, zdanění bohatších? Progresivní daň v jistém smyslu máme, protože tam máme ta dvě daňová pásma. A to, na co se ptáte, to vlastně, nebo odpověď na to, co se ptáte, jsem vyjádřil už té předcházející, jsem podal tu odpověď už v té předcházející části. U té superhrubé mzdy je to totiž totéž. To, že jsme zrušili superhrubou mzdu a fakticky snížili daň z příjmu, přineslo zhruba 7% čisté mzdy navíc všem občanům. A to mě za současné situace připadá správné. A možná bych tomu ještě řekl, otázka daní. Je spousta věcí, které jsou skutečně čistě třeba odborné a kde je asi nebo nepochybně rozumné, abychom naslouchali hlasům odborníků. U těch daní je to spíš otázka politická. To, jaké hodnoty zastáváte, jestli si myslíte, že je lepší, když co nejvíc peněz vybere stát a nějak je přerozdělí, nebo si myslíte, že je lepší, když se peníze nechají spíš občanům a firmám a stát si bere jenom to, co opravdu potřebuje pro svou činnost. Já věřím v tu druhou cestu a proto si myslím, že mít nízké daně, tak jak si to stát samozřejmě může dovolit, mít nízké daně je správné. My se tady během pořadu dostaneme i k tomu, že vlastně současná energokrize a další okolnosti nás přivedly k tomu, že se zvyšují schodky státního rozpočtu a stát potřebuje někde brát, stát potřebuje brát finance a já se tady ještě pozastavím nad některými názory odborníků z NERVu s tím, že vy samozřejmě jako premiér, ale i jako šéf ODS určitě máte názor na některé ty dílčí návrhy, se kterými odborníci přišli. Co určitě lidi zajímá, třeba jste pro zrušení státní podpory stavebního spoření, což je mezi Čechy poměrně oblíbený produkt?
já jenom musím to vysvětlit celkově. NERV přišel a já jsem opravdu rád, že NERV máme a zúčastnil jsem se té debaty, dokonce jsem si přesouval program, abych tam mohl být na celou tu diskuzi, mě to připadá nesmírně zajímavé a důležité. NERV přišel s velkým katalogem návrhů, co by se dalo dělat, aby se začal konzolidovat státní, respektive veřejné rozpočty. A je to katalog nápadů, o kterých sám NERV ví, že všechny nejdou uskutečnit a rozhodně ne naráz. Takže já jsem rád, že vláda má k dispozici katalog nápadů, a teď, který je velmi promyšlený v těch jednotlivých opatřeních. A teď se budeme bavit o tom v příštích měsících. Já jsem sám řekl, že ta debata bude po skončení předsednictví na začátku příštího roku. Budeme se bavit o tom, co z toho případně máme využít a co ne. Ale já nemohu teď komentovat jednotlivé ty nápady, protože zaprvé bych bránil té debatě, když bych tady dopředu řekl nějaké svoje pozice, ale hlavně to se nedá řešit izolovaně. Ono je to celé jak hodinový strojek. A já teď nemohu říct, tohle kolečko vytáhnu a dám tam větší. No to já nevím, jestli by to fungovalo. Musíme se na to dívat jako na celek. Takže prosím o pochopení, že vám nebudu odpovídat na to, co si myslím o 34. návrhu NERVu na straně 5 toho dokumentu, ale prostě bereme to jako důležité východisko pro naši debatu o programovém prohlášení vlády, kterou povedeme na začátku příštího roku. A ještě abych vysvětlil těm, co se na nás dívají, nebo co to budou číst, proč uvažujeme o úpravě programového prohlášení vlády, no protože když jsme ho psali, tak nebyla válka na Ukrajině a všechny ty důsledky, které to má, a my na to musíme reagovat i v tom, co jsme si dali jako cíl pro toto volební období. Pane premiére, chápu váš postoj, nebudete komentovat jednotlivé ty položky z toho menu, které NERV předložil. Přesto, a vy se na něj stejně budete ptát. Přesto si ještě nedám, je to tak, protože jste zároveň ex-ministrem školství a otázka, která samozřejmě může také rezonovat, je zavedení školného na vysokých školách jako možné opatření, kde vlastně získat nějaký příjem, případně třeba zrušení školkovného. Co vy a tyhle návrhy? Vzdělání je jedna z priorit vlády. A já to řeknu jinak. Proč je to priorita vlády? No je to priorita vlády, protože když nebudeme mít kvalitní vzdělání, tak nemůžeme mít ani ekonomicky prosperující společnost. Prostě musíme mít kvalitní vzdělané lidi. A proto jsme i v této těžké situaci rozpočtové do školství přidali, na oblast vzdělávání přidali dohromady asi 17 miliard korun. To opravdu není málo, jenom to ukazuje, že jsme si vědomi významu vzdělávání. Bavme se o tom, jakým způsobem zajistit stabilní vzdělávání do budoucna, ale ty debaty o školném, zápisném a podobně tady v minulosti opakovaně probíhaly, to vůbec není nové téma. Já jsem se s tím byl mnohokrát konfrontován jako rektor, jako ministr školství. Není to nic nového a nikam jsme se neposunuli. Tak pojďme se bavit o tom, co ve školství můžeme udělat pro to, aby lépe fungovalo. Navýšili jsme finanční prostředky, protože je důležité mít kvalitní platy učitelů. Je důležité zajistit to, aby všichni žáci měli možnost vlastně chodit do školy. Teď je problém v okolí velkých měst, proto jsme teď navýšili finanční prostředky, které jdou na stavbu nových škol a rekonstrukci škol, tak aby jsme zajistili nových 11 000 míst pro žáky. Tohle je reálná cesta. A pak je tu nejdůležitější věc, když se bavíme o školství. A to je, aby se naše děti učili to, co potřebují v životě, co odpovídá současným požadavkům společnosti, aby se ve školách dovídali méně jako faktů a informací, ale učili se s těmi informacemi pracovat, hierarchizovat je, diskutovat, kriticky se bavit. A proto musíme upravit rámcové vzdělávací programy. To já pokládám. A tuto debatu o tom, jak mají vypadat rámcové vzdělávací programy, tedy po staru osnovy, co se má ve školách učit a jak, to já pokládám opravdu za mnohem důležitější, než nějakou diskuzi třeba o školném. Kdybyste dostal konkrétní otázku, Petr Fiala, školné ano či ne? Tak na to odpovím tak, jak jsem teď odpověděl. Souvisí to s celkovým pohledem na školství. Přidali jsme letos výrazně peníze na vzdělávání. To je správná cesta.
Dostaneme se k politickým návrhům. Ministr práce a sociálních věcí a vlastně váš koaliční parťák Marian Jurečka chce snížit podle něj poměrně štědrou podporu v nezaměstnanosti. Lidé by si podle něj měli hledat práci o něco rychleji. Je tohle krok, který má vaši podporu? Odpovím stejně, musíme se na to dívat v nějakých souvislostech. Proč s tím pan ministr přišel? Pan ministr s tím přišel, protože v tuto chvíli nezaměstnanost v České republice je prakticky nejnižší v Evropě, nebo jsme buď to na prvním, nebo na druhém místě. A současně, když diskutujeme se zaměstnavateli, s podniky, tak si stěžují na to, že mají málo lidí a žádají nás, abychom třeba uvolnili přístup na náš pracovní trh pro lidi ze třetích zemí. Takže to a proti tomu jde, jdou prostředky, které jdou na podporu nebo řešení nezaměstnanosti, přitom ta nezaměstnanost fakticky není. Tak proto o tom pan ministr takto nahlas uvažuje. Samozřejmě proti tomu se ozývají odborníci, někteří, kteří říkají, no ale ona, ta nezaměstnanost může přijít, tak to nedělejte. Je to jedna z věcí, kterou musíme zvážit v tom celkovém kontextu těch úprav. A zvažujete zároveň i posun času, kdy se bude odcházet do důchodu, tak jak se aktuálně debatuje? Ne, to určitě v průběhu našeho volebního období nenastane. Ten odchod do důchodu v 65 letech bude platit a i v tom původním rozhodnutí je, že se má vždycky po 5 letech prověřit ten věk odchodu do důchodu. To teď nenastane, nenastalo to, takže tímto se my nebudeme zabývat. Ale co je naprosto zásadní téma? A mě mrzí, že k tomu nedošlo dřív. Já bych raději zatleskal nějaké předcházející vládě, že udělal důchodovou reformu, a nestalo se to. To je solidní důchodová reforma a to je úkol naší vlády. A tu musíme připravit ještě v průběhu našeho volebního období. Ne proto, že jsme si to dali do programového prohlášení, nebo že někoho z nás napadlo, že má být důchodová reforma, ale protože je nutná. A ví to všichni, kdo se důchody zabývají. A je nutná proto, aby lidé, kteří jsou dnes třeba mladší než 40 let, měli šanci, že budou mít slušnou penzi, až se dostanou do seniorského věku. Takže důchodová, a vzhledem k vývoji populace a všech těch faktorů, které prostě penze ovlivňují, je potřeba udělat důchodovou reformu. Byl tu pokus před mnoha lety za Nečasovy vlády, ten pokus něco udělat s tím neudržitelným důchodovým systémem. Ten pokus nakonec dopadl tak, jak si všichni pamatují, následující vláda to zrušila, proto já bych chtěl dělat takovou důchodovou reformu, která se bude těšit širšímu konsenzu, širší shodě napříč politickým spektrem, aby opravdu lidé měli jistotu, že ty parametry, tak jak byly nastaveny, vydrží dlouhodobě. Takže odchod do důchodu teď téma nebude, ale důchodová reforma ze všemi aspekty určitě ano. Ptám se i na to samozřejmě, co zajímá naše čtenáře, a třeba valorizace penzí v rámci šetření není nějak v ohrožení? Ne, na valorizaci penzí je nastaven valorizační mechanismus. NERV, když jsme se bavili o návrzích Národní ekonomické rady vlády, tak NERV navrhuje určitou úpravu toho mechanismu, ale ten princip by zůstával, tedy zohlednění inflace příjmu a podle toho se valorizuje tam zda. Mimochodem, já si nepřipisuju ty zásluhy, ale za naší vlády vzrostly penze historicky nejvíc. Za letošní rok v průměru o 2,5 tisíce korun. To není málo, ano, je to ze zákona, jsou to ty valorizace, ale my na to musíme vyčlenit finanční prostředky, což má taky velké náklady na státní rozpočet. My se posuneme k energetické krizi, která samozřejmě včetně nutnosti zastropování cen, ke kterému jste sáhli, se do státní pokladny promítla výrazně, rostou schodky rozpočtu, ekonomové nyní varují před tím, že vlastně schodek na příští rok poroste vysoko nad 300 miliard. Není čas říct, že ta situace opravdu není příliš dobrá a schodek třeba opravdu bude vyšší, než jste čekali? Já bych možná opravil to tvrzení, že rostou schodky rozpočtu. Naše deficity jsou nižší, než je měla předcházející vláda. To vůbec neříkám, že jsme rádi, že ty deficity máme, a vůbec nejsme rádi, že jsme rozpočet na letošní rok
museli upravovat. My na příští rok počítáme se schodkem 295 miliard korun. Je to číslo, které vychází opravdu z důkladných propočtů. Pan ministr financí Stanjura to nestřílí tak jako náhodně, jako jeho předchůdkyně, ale opravdu my se bavíme o každé miliardě a předpokládáme, že ten rozpočet, nakolik to vůbec může být, protože neznáme všechny faktory, tak je realistický. A abychom tu pomoc, kterou poskytujeme občanům, ať je to zastropování cen, deštník proti drahotě, příspěvek na bydlení, příspěvek 5000 pro děti, to všechno, co jsme prostě udělali a co chceme udělat, nebo co mají občané nárok, abychom na to měli finanční prostředky, protože ty náklady jsou kolem 200 miliard korun, tak zavádíme válečnou daň, kde očekáváme z té, ono to má trošku složitější konstrukce, a tím teď nechci lidi trápit, protože ono je to daň a odvod z té nadlimitní ceny výrobců energii, ale dohromady očekáváme, že ten přínos bude kolem 100 miliard korun a to je důležité pro státní rozpočet. A ještě bych vysvětlil tu logiku, protože vy jste se zeptal správně, kde na to vezmete a to stojí peníze a zvyšují se deficity. Oni jsou v podstatě jenom dvě možnosti, jak na tuhle pomoc, na tuto formu pomoci, zastropování cen, kde na to vzít. Buď to zdaním lidi a firmy, anebo seberu v uvozovkách ty neočekávané zisky a nechám lidem a firmám peníze. My jsme se rozhodli pro tu druhou cestu. Ono ohledně válečné daně v samotné vládní pětikoalici nebyla úplně snadná debata ohledně toho, od kdy má válečná daň platit. Pojďme vysvětlit našim čtenářům, proč vlastně mají být daněny zisky od příštího roku, když firmy mají zisky letos. Proč ta daň platí vlastně na rok 2023? No, protože my jsme se rozhodli pro bezpečnou cestu z hlediska ústavy, zákona a obvyklých pravidel. A samozřejmě není lehké někoho zdanit firmy a banky, které jsou schopné proti tomu zdanění nebo využít všech možností, a já neříkám, že to stane, ale hypoteticky mohli využít všech možností a všech slabin toho systému, aby třeba tu daň neplatili. A jednou z takových možných slabin je retroaktivita. Protože to je potom oprávněný argument, ale my jsme s tím nemohli počítat, nemohli jsme vědět. Retroaktivně něco zavádět je vždycky obtížné a někdy to ani nejde. Proto jsme se rozhodli po důkladné debatě i uvnitř koalice, ale i s experty, proto, abychom šli tou bezpečnější cestou. Teď všichni ví, že daň bude od příštího roku, ona je srovnávána ze zisky z toho minulého období, let 18 až 21, a všichni ví, s čím mají počítat a na co se mají připravit. Takže je to v zájmu toho, aby ta daň skutečně fungovala, abychom se nedostali do nějakých úplně zbytečných třeba právních problémů. Jednou z možných reakcí na zavedení této daně je samozřejmě i to, že některé firmy mohou přesunout své aktivity do zahraničí. EPH podnikatele Daniela Křetinského, který je samozřejmě i majitelem deníku Blesk, vzkázala, že svou firmu IP Commodities skutečně přesune do zahraničí. A to proto, že jste se rozhodli danit dle mluvčího EPH naprosto nesmyslně zahraniční příjmy této společnosti. Elektřina vyrobená v Česku má na objemech obchodu této firmy podíl asi 1%. Neodrazujete takhle možná trošku nevyspytatelným daňovým prostředím další firmy, aby u nás měly svá sídla, své aktivity? Toto je opravdu velmi specifický případ pana Křetínského a tam skutečně na rozdíl od všech ostatních v tomto případě dochází k tomu, co jste tady popsal, že se zdaňuje něco, k čemu vlastně, nebo může zdaňovat něco, k čemu vlastně nedochází žádným způsobem na území České republiky. Právě proto jsme chtěli tu situaci změnit a poslanec ODS Jiří Havránek podal pozměňovací návrh, který by vlastně tady ten nedostatek toho, nebo možný nedostatek toho, nějakým způsobem srovnal. Nakonec proto nebyla koaliční shoda, nebyla proto většina, tak ten návrh byl stažen, ale nepředpokládám, že by došlo k odchodu dalších firm. Toto je skutečně
velmi specifický problém, který se týká tady tohoto podnikání pana Křetínského, a v jiných případech k takovému zdaňování by dojít nemělo. Jak je složité tyhle daňové úpravy projednat vlastně v rámci pětikoalice, protože vy, co by šéf vlády, zároveň hlavní tvář koalice Spolu, se musíte nějakým způsobem domluvit i s Piráty a STAN. Hustne při tomhle trochu atmosféra v rámci pětikoalice? Obecně. Není, jako nikdo nemůže čekat, taky to nikdo nečekal, že když vládu vytvoří dvě koalice a pět politických stran, že to bude úplně jednoduché. Přesto si myslím, že, a vidím to i z reakcí občanů, že lidé jsou i překvapení, že my se vlastně moc nehádáme a snažíme se vystupovat ve všech případech jednotně a hlavně přicházet k lidem s tím výsledným řešením. Já nijak netajím, že na řadu věcí máme různé názory a máme různé zájmy, reprezentujeme, ale dohromady se snažíme vytvořit to nejlepší řešení pro české občany, a to je i něco, co já vidím jako svůj úkol. Proto tak já i dbám na to, abychom lidi nezneklidňovali třeba různými nápady, ale říkali jim až to, na čem jsme se domluvili, a to výsledné řešení, což si myslím, že v těchto turbulentních časech krize má svůj význam. Ne vždycky se to samozřejmě podaří, to je jako jasné, ale musím říct, že se o to snažíme. U pomoci občanům v rámci energetické krize jste čelili vlastně i částečné kritice opozice, což se na druhou stranu dá očekávat. Šéfka poslanců ANO Alena Schillerová vám tento týden vytýkala, že jste při pomoci zaspali, a to jak při pomoci občanům i firmám, a že opatření děláte nedostatečná a pozdě. Připouštíte, že jste v něčem zaspali? Absolutně ne. Všechna opatření jsme dělali včas, promyšleně, na rozdíl toho chaosu, co tady panoval předtím. A ta opatření, protože jsou promyšlená, tak taky fungují. A to si myslím, že je důležité. A každý to vidí už teď, když mu začínají chodit účty za elektřinu, zálohy, za plyn, tak má informaci o tom, že se na něj vztahuje úsporný tarif, že bude mít odpuštěn poplatek za obnovitelné zdroje energie, to jsou úspory v tisících korunách. A že bude mít zastropované ceny od příštího roku, které mají zásadní vliv na to, kolik lidé budou platit. Takže to je příklad toho, kdy ty věci fungují. Opatření, abych uvedl další příklad, která jsme třeba dělali proti cenám pohonných hmot, odstranění přimíchávání biopaliva, kontrola marží, snížení spotřební daně, to taky mělo vliv pozitivní na ceny pohonných hmot. A pořád nám tady někdo dává příklad ze zahraničí. Mimochodem, když jste zmínil opozici, tak právě opozice každý týden nebo 14 dní vytahovala nějakou zemi. Tuto bylo Maďarsko, tuto bylo Slovinsko, tuto bylo Slovensko, promiňte, tuto bylo Polsko. Pak se ukázalo, že ty věci se tam buď to vůbec nestaly na Slovensku, zastropování cen, anebo že vůbec nefungují. Já myslím, že dneska už Maďarsko nikdo nevytáhne, které nám tady předhazovali posledních několik měsíců, protože inflace, ceny, nedostatek, to všechno je tam prostě opravdu dramatické proti situaci u nás. Takže já jsem přesvědčen, že ta naše cesta je správná, že jsme ty věci dělali včas a že lidem skutečně pomáháme. Já chápu, že lidé jsou nervózní, neklidní z toho, co se odehrává. To není jednoduchá situace. Čelíme dopadům války v zemi, která je prostě blízko od nás, a války energetické, ekonomické, kterou proti nám vede Vladimír Putin. To nějaký dopad má. Najednou ty jistoty, které tu všichni měli, tak najednou nejsou. Kdo si kdy vzpomene, že by třeba musel přemýšlet nad tím, jestli bude v zimě plyn, ale to byla obava, která tady prostě reálně byla na stole. Zase naše vláda nezaspala. Předcházející vláda pro energetickou bezpečnost neudělala nic, ale to já teď nechci řešit, jenom když reaguji na výtky opozice. My jsme naopak koupili kapacity v LNG terminálu, my jsme nechali naplnit zásobníky plynu, takže teď já mohu opravdu s klidným svědomím lidem říct, plyn v zimě bude čím topit, nebudeme mít nedostatek. Tohle zimu určitě ano, české zásobníky jsou naplněny z 99%, informace z dnešního rána.
V říjnu a na začátku listopadu spotřeba meziročně klesla o 28%. Je to podle vás důkaz toho, že firmy a lidé začaly přece jenom i trochu šetřit, nebo že nám třeba přeje i to, že ta topná sezona začíná trošičku později? Jednoznačně lidé a firmy začaly šetřit. A je to dobře. A já jsem je o to i poprosil, protože v jednom z projevů, ale i opakovaně ve svých vystoupeních, protože je důležité a je to trend v celé Evropě, abychom prostě hledali rezervy. To neznamená, že někdo má někde sedět v zimě, ale prostě tam, kde můžeme ušetřit, tak ušetřeme. A je vidět, že to funguje. A to je důležité pro to, abychom zvládli tuto zimu, zvládli příští zimu. A je to i důležité z nějakého ekonomického hlediska i z hlediska šetrnosti ke klimatu. Není to prostě špatné, když se snažíme trochu šetřit. A je vidět, že lidé na to slyší a že to dělají dobrovolně, tak jak se to děje v řadě dalších zemích a já jsem rád, že se to děje i u nás. A řady lidí se dotklo v poslední době tak k tomuhle tématu opravdu zastropování cen. Je možné, že to zastropování bude platit nikoli pro příští rok, ale rovnou třeba na 2 roky, jak naznačuje šéf ČEZ Daniel Beneš? Budeme reagovat podle toho, jak se budou vyvíjet ceny na evropských a světových trzích. Možná bych k tomu řekl ještě jednu věc. To zastropování není jediné opatření, které děláme. My současně, jako předsednická země Evropské unie, hodně intenzivně vyjednáváme v Evropě o tom evropském řešení, které je klíčové, protože to tady může někdo vykládat, že máme hledat jenom národní řešení, jsou nesmysly. Ten trh je otevřený a my sice vyvážíme elektřinu a zase dovážíme plyn a ropu, takže my jsme závislí na té spolupráci. Ale to evropské řešení je jediné, které může tu cenu opravdu dlouhodobě udržet dole. A teď vidíte, že věci, které jsme už rozhodli na evropské úrovni, ať už na Evropské radě nebo v Radě ministrů pro energetiku, sami o sobě a oznámený úmysl udělat další kroky vedou k tomu, že ta cena plynu a tedy i cena elektřiny začala klesat. Ono to má spoustu důvodů dalších, samozřejmě naplněné zásobníky a tak dál, ale dohromady to vede k tomu, že ta situace se trošku uklidnila. Takže, abych odpověděl na vaši otázku, je možné, že to bude trvat déle, bude-li potřeba pomoci tímto způsobem občanům, firmám a veřejné, těm, co poskytují veřejnou službu, ale je taky možné, že to vůbec nebude potřeba vzhledem k vývoji té ceny. A když by vám někdo říkal, že ví, jak to bude, tak myslím, že neříká pravdu, protože zažili jsme za poslední rok takové neuvěřitelné turbulence s těmi cenami, že to asi nikdo nemůže předvídat. To, o co se snažíme, to si myslím, že je důležité i na té evropské úrovni, je, aby nedocházelo k těm skokům. Proto nám jde o to, aby třeba s emisními povolenkami se pracovalo tak, aby ta jejich cena doslova nelítala nahoru dolů. Proto nám jde o to, aby byl takový mechanismus, na kterém jsme se předběžně domluvili, že když třeba cena plynu nebo elektřiny prudce skočí nahoru, takže narazí na nějaký limit. Toto je důležité i z hlediska nějaké, aby lidé a firmy věděli, s čím mohou počítat. K tomu, co zajímá čtenáře Blesku a k některým konkrétním dotazům přímo na premiéra Petra Fialu se dostaneme za malý moment. Pane premiére, přišla opravdu velká řada dotazů. Čtenář Milan se vás ptá, nezdá se vám nemravné, když si zvýšíte platy o 10 000 a minimální plat jen o 350 korun a máme tu třeba i dotaz čtenářky Saši Drhovské. Pane premiére, proč nelze změnit zákon o navyšování už tak vysokých platů ministrů a poslanců? Proč máte v poslanecké kantýně tak nízké ceny, když i dětem ve škole se budou obědy zdražovat? Proč vám nevadí vyplácení sociálních dávek těm, kteří by mohli pracovat a nechce se jim? Proč s tím už konečně něco neuděláte? Co skážete na toto čtenářům, zatímco mnozí z nich opravdu si uvědomují, že musí šetřit, v některých odvětvích třeba i hrozí propouštění, tak třeba plat řadového poslance má poskočit o 11 600 korun, porostou třeba i měsíční náhrady, polepší si senátoři, ministři, vy jako premiér i prezident od nového roku, není to v době krize trochu nesolidární? Tak zaprvé je potřeba říct, že nikdo z vládní koalice nezvedne ruku pro navyšování platu. To je jako úplně absurdní. To, proč ty platy rostou, je kvůli platovému automatu, který byl kdysi nastaven. Je to podobné jako u valorizace důchodů. A
Ten byl nastaven proto, po dohodě napříč politickým spektrem, aby poslanci nemuseli zasahovat do svých platů, že je svým způsobem neobvyklé, a já to pokládám i za naprosto nevhodné, aby člověk rozhodoval o své mzdě, o svém platu. To, co se ale v minulosti stalo, bylo, že politici z různých populistických důvodů toho automatu začali zasahovat. A to vedlo k tomu, že se vytvořila naprosto nepřijatelná situace pro další, kteří jsou tímto dotčeni, což jsou třeba soudci, státní zástupci a další a další. A začaly se objevovat stížnosti na neústavnost, nezákonnost u ústavního soudu. A to je teď ta reálná situace. Proto politická scéna není připravena do toho zasahovat, protože prostě má to spoustu právních rizik a ty zásahy z minulosti se ukázaly jako špatné. Co je na tom dobrého je, že kdyby se do toho nezasahovalo už v minulosti, tak tu máme automat, který prostě ten plat přizpůsobuje zdám ve veřejné sféře a vlastně politici do něj žádným způsobem nezasahují. A to je podle mě žádoucí stav. Funguje tenhle automat správně a není na čase třeba zvažovat i určité zmrazení platů politiků. Řadový ministr si před 10 lety přišel na 106 600 korun, od nového roku to má být takřka dvojnásobek, 196 300 korun. Prezident si před 10 lety přišel na 186 300 korun, nyní to bude nově 341 200 korun. Meziročně si takhle polepší o 38 500 korun. Ale to je navázáno na růst mest, to není jako nějaké vymyšlené číslo, ale já to tady nechci hájit. Já budu první a nejšťastnější, když se nikdy nebudu muset bavit o platu politiku, ať to někdo nastaví, třeba existuje nějaký mechanismus, na který tu nikdo nepřišel. Já říkám jednu věc. Když jsem přišel do politiky, nedlouho poté byla napříč politickým spektrem domluva, přestaňme se bavit o svých platech, nastavme automat, který ten plat povede nahoru nebo i dolů, když se nebude dařit ekonomice. A pojďme se tím nikdy nezabývat. Pak přišli různí politici, kteří si mysleli, že na základě toho, že si sníží plat nebo zmrazí plat, takže že uspějí ve volbách, tak se do toho začal zasahovat. A výsledkem, co je výsledkem? Trochu zmatek a trochu právní riziko, které vyplývá z toho, že třeba někteří příslušníci justice toho právního systému mají pocit, že jich by se ta zmrazení, která udělali politici v minulosti, neměla týkat. Pojďme z toho ven, nechme platit automat, nebo se bavme o tom, to já se té debatě nebráním, jestli nemá být jinak nastaven. Ale největší problém české společnosti a českého rozpočtu určitě nejsou platy ústavních činitelů, těch problémů je tu celá řada. Rozumím tomu, že se na to čtenáři nebo diváci ptají a snažím se se všemi aspekty vysvětlit, jak se ta situace má. Detail k tomuhle není na čase třeba nastavit i nějaké legislativní změny. Vy jste zmínil to, že vlastně do platů ústavních činitelů, do toho balíku spadají i soudci v současné době. Neměli by oni mít třeba svoji vlastní právní úpravu toho, jak se jim platy budou měnit? Tak buď to se to týká ústavních činitelů a vybraných nechci z profesí, ale funkcí, u kterých má být zachována nějaká míra nezávislosti a jistoty, anebo tedy budeme mít speciální právní úpravy pro každého. Jestli je v tom někdo odborník a cítí se na tu debatu, ať ji iniciuje, já se jí klidně účastním, ale já bych byl nejraději, kdybychom o těchto věcech jako politická reprezentace nemuseli rozhodovat. A kdykoliv jsem někde působil v minulosti, třeba v těch akademických funkcích, které jsou taky svým způsobem manažerské, tak tam vždycky platilo pravidlo, že o svém platu ten člověk nerozhoduje. Jako rektor stojíte například v čele veřejnosprávní instituce, tedy ta sama si určuje všechny věci, ale rektor jediný si neurčuje svůj plat a určoval mu ho ministr školství. A mimochodem, to já pokládám za správné. Člověk nemá rozhodovat o svém mzdě.
Co vy ovlivnit určitě můžete, je to, že jste zavedli pozice ministra pro evropské záležitosti, ministra pro legislativu či ministryně pro vědu, výzkum a inovace. Mělo smysl zavést tyto tři pozice do vaší vlády? Naprosto jednoznačně. A já nechci teď třeba, uvedu pár příkladů, nechci teď hodnotit předsednictví, protože ještě jsou před námi důležité úkoly, ale musím říct, že řada kolegu ze zahraničí už teď chválí průběh toho předsednictví. A je to i proto, že se tomu věnujeme všichni ministři, ale že máme i ministra pro evropské záležitosti, který může trávit hodně času jako reprezentant naší vlády v Bruselu, ve Štrasburku, v Lucembursku a jedná s dalšími, připravuje ta výsledná rozhodnutí. A to by člen vlády, který se musí věnovat dalším věcem, na to neměl čas. Není to nic neobvyklého v Evropě. Ministrině pro vědu, výzkum a inovace. Já jsem se včera zúčastnil takové malé slavnosti, 30 let Rady pro výzkum, vývoj a inovace, důležitého orgánu, který tady ovlivňuje vědní politiku už 30 let. Já jsem byl kdysi člen, řadu let jsem byl členem za univerzity, takže jsem tam rád šel jako předseda vlády, protože výzkum považuji za důležitý. A tam je spousta lidí z vysokých škol, akademie věd, ale i z podnikání říkala, to je dobré, že jste se vrátili k tomu modelu, že jeden člen vlády se věnuje přímo výzkumu. Vy tím i ukazujete, jak je to pro společnost důležité. Takže já musím říct, že to jsou funkce, které zkvalitňují činnost vlády a činnost státu, a to si myslím, že je dobře. Ministr pro legislativu, ten zase dbá na to, aby zákony, které předlohy zákonů, návrhy zákonů, které přicházejí z vlády, aby měly i nějakou právní kvalitu. Nemá to jednoduché, protože vzhledem k té kritické situaci řadu věcí musíme dělat na poslední chvíli, ale jsem přesvědčen, že ty pozice se osvědčují. My tady máme další dotaz, tentokrát čtenářky Hanky. Byl byste ochotný zkusit žít se svou ženou alespoň na měsíc jen za 30 tisíc měsíčně a vyzkoušet si tak každodenní strasti obyčejného člověka, co musí platit nájem, energie a ještě třeba uživit dítě? Vaše reakce. Já si to nemusím zkoušet. Já jsem velkou část svého života žil s velmi nízkými příjmy a pamatuji si, že můj nástupní plat do zaměstnání byl 1850 korun a z toho jsem si ještě musel platit pod nájem a veškeré náklady. A upřímně řečeno, rodina vysokoškolského učitele se třemi malými dětmi v těch letech 90. a v první polovině nebo v prvních letech našeho století, to teda nebyla žádná legrace. Takže já vím, co to je žít s průměrnou a podprůměrnou mzdou a co to znamená šetřit. Mám takové lidi i ve svém okolí a právě proto, že to vím, tak vláda udělala ty kroky, jako je Deštník proti drahotě, jako je rozšíření příspěvku na bydlení, jako jednorázová pomoc právě třeba rodinám, které mají dítě. Proto jsme udělali to zastropování, protože my víme, že se lidé dostávají do problému a víme, jak je to těžké žít s průměrnou nebo podprůměrnou mzdou v této situaci. Ale proto já taky říkám, tam se vrátím ještě možná i k tomu předcházejícímu dotazu, že si někdo chodí pro sociální dávky. To se považuje za něco, co jako, nebo část zřejmě, jak jsem pochopil z toho dotazu, lidí to nepovažuje za úplně dobré, ale my si musíme uvědomit, že platíme sociální pojištění všichni, mimo jiné i proto, aby nám stát pomohl ve chvíli, kdy už prostě nebudeme vydělávat. A teď nastala situace v důsledku obrovského nárůstu cen energií a inflace, že se dostávají do problému platit náklady za domácnost i lidé ze střední třídy, kteří nikdy toto nezažili. A já jim říkám opakovaně, to není ostuda jít požádat stát o pomoc. Vy přispíváte do toho a přispívali jste do toho systému. Vy máte právo požádat o pomoc. Nebojte se požádat a nebojte se toho slova sociální dávka.
tady je to za této situace na místě a není to nic ponižujícího, je to způsob, jakým vám stát může pomoct. A je to teď správně, abyste to využili. Když jsme se dostali vlastně k problémům českých domácností a s problémům uplatit některé věci, když vidíte obrázky, a já teď poprosím o fotku, jak třeba lidé stojí před supermarkety, dlouhé fronty kvůli zlevněným vejcím, jak se jich dotýká zdražování základních potravin a snaží se ušetřit, kde se dá. Čeká nás z vašeho pohledu zdražování života v Česku dál třeba i od nového roku? To zdražování úzce souvisí s inflací a my jsme zdědili, když jsme přišli do vlády, tak jsme vlastně zdědili rychle rostoucí inflaci, která se i vymykala všem okolním státům a tomu, co se dělo v Evropě. Bylo to samozřejmě způsobeno částečně mezinárodními faktory, ale částečně i ne příliš dobrým hospodařením předcházející vlády, jak říká řada expertů. A my se snažíme dělat kroky, které tu inflaci budou brzdit. Dnes měla být zpráva o tom, jak se inflace vyvíjí. Podle mě by tam mělo dojít k poklesu inflace a předpokládám, že tento trend bychom mohli udržet i v dalším období. A to je to, co nakonec lidem pomůže. Protože inflace je extrémně nebezpečná. Inflace je něco, co samozřejmě vede ke zdražování, ale taky lidem znehodnocuje jejich peníze, znehodnocuje úspory. My jsme to tady dlouho, tady nepamatujeme vlastně v období moderní České republiky takovouto inflaci. A je důležitým úkolem především nezávislé banky, tedy v našem případě České národní banky, ale současně i vlády, aby proti inflaci něco dělala. Takže já spíš předpokládám, ale berme všechny ty předpovědi i předsedy vlády, i jakéhokoliv prognostika s rezervou, já spíš předpokládám, že bychom tu situaci, pokud se nic mimořádného nestane, měli dostat pod kontrolu a postupně ty dopady snižovat. Ale nezapomeňme prosím na jednu věc, a ta je u všech těch předpovědí problematická. Nedaleko od nás je válka, kterou nikdo nečekal v tomto rozsahu. Opravdu brutální postup Ruska vůči Ukrajině a i ostrý postup Ruska v dodávkách energie proti zemím Evropské unie. To jsou faktory, se kterými se těžko pracuje. Ty dodávky energie se snažíme co nejrychleji nahradit. Tam si myslím, že to je jako na velmi dobré cestě. Ale co se bude dít na frontě, která je prostě opravdu kousek od nás, tak to nikdo nemůže vědět. Co se vlastně blíží také, je věc, která je určitě radostnější. Období Vánoc a vlastně i nákupy vánočních dárků. České domácnosti se budou muset popasovávat s tím, že řada věcí opravdu zdražila. Já teď trošku odlehčím. Jaké dárky si o Vánocích plánujete dávat vy? Jsou to spíš třeba dražší nebo třeba symbolické dárky? A změnilo se třeba něco oproti minulému roku, kdy přece jenom spousta těch dárků teď bude výrazně dražších? Tak to je dobrá otázka, ale v té já právě nejsem moc silný. Já to s těmi dárky úplně dobře nezvládám, takže jsem vždycky rád, když se o dárky v celé rodině stará moje žena. A i když si sama třeba něco vybere, tak s tou mám větší radost, než když to mám dělat já. A my jsme taky i domluvení a docela to funguje. Ale to, co je mnohem podstatnější. Pro nás jsou Vánoce jednak křesťanské svátky. My hlavně vnímáme ten duchovní rozměr, narození Ježíše Krista a to radostné poselství, které se s tím pojí. A současně jsou to pro nás svátky, kdy máme možnost se setkat jako rodina a to skutečně prožíváme. A ty dárky tam moc nehrají roli, takže my jsme si nikdy nedávali nějaké drahé dárky a tím pádem nemusíme to měnit ani teď, jde spíš o nějakou pozornost, která toho druhého potěší. Malý oslý mustek k tomu, co přijde za malou chvíli, protože po Vánocích a Novém roce tady budeme mít boj o hrad, prezidentské volby, které budou dalším tématem našeho pořadu. Andrej Babiš chce být prezidentem. O co mu z vašeho pohledu jde, pane premiére? O moc, o vliv, o imunitu? Já se obávám, že mu jde teď hodně o tu imunitu v souvislosti s tím, čemu čelí. Mám na mysli soudní proces a
to není dobrá zpráva a to si Česká republika vlastně ani nezaslouží. My potřebujeme prezidenta, který bude reprezentovat Českou republiku, české občany, bude důstojnou hlavou státu, bude mít respekt k ústavě, k právnímu systému, k duchu ústavy, bude mít prozápadní orientaci a bude dobře reprezentovat Českou republiku i navenek. Já si myslím, že motivace, aby někdo měl imunitu, že to je teda motivace rozhodně nedobrá pro výkon funkce prezidenta. Miloš Zeman už v minulosti uvedl, že je připraven zastavit trestní stíhání Andreje Babiše. Tenhle krok ale vyžaduje spolupodpis předsedy vlády. Udělal byste to? Podepsal se? Ne, neudělal bych to a nevidím proto vůbec žádný důvod. A je přece potřeba, aby spravedlnost, právní systém, aby vlastně tady měli všichni rovné podmínky a to by nebyly rovné podmínky. Andrej Babiš je samozřejmě jedním z kandidátů, ale ještě jedna otázka k němu. Pokud by v případě pravomocného rozsudku dostal milost od prezidenta Zemana a přijal jí, váš podpis už tam není třeba. Je to varianta, která je vůbec ve hře třeba podle vás? To nevím, ale máte pravdu. Zatímco u abolice je potřeba kontrasignace předsedy vlády nebo jim pověřeného člena vlády, tak v případě milosti je to čistě rozhodnutí prezidenta republiky. Pojďme k dalším kandidátům. Nebylo chybou, že koalice Spolu podpořila hned trojici kandidátů, Petr Pavel, Danuše Nerudová, Pavel Fischer. Někdo to může vidět jako vlastně moment, kdy jste možná trochu přispěli k rozmělnění hlasů v prvním kole, které bude poměrně zásadní. Ne, naopak. Nikdo z nich není přímo kandidátem koalice Spolu a kdybychom my tam postavili našeho kandidáta nebo kandidátku, tak bychom právě rozmělnili ty hlasy a ještě bychom jako zkomplikovali lidem rozhodování, protože bychom řekli, pro nás je důležité, že tam máme někoho ve stranickém nebo koaličním tričku a nedíváme se, co se kolem sebe děje, nedíváme se kolem, co se děje. A právě to, co se děje ve společnosti, jakým způsobem přemýšlejí naši voliči, bylo pro nás rozhodující. A my jsme věděli, protože s nimi mluvíme, ptáme se jich, že naši členové i voliči, a teď mluvím skutečně o koalici Spolu, ne o celé vládní pětikoalici, naši voliči přemýšlejí o třech nezávislých kandidátech, kteří se v tom veřejném prostoru už objevili. A to byl Petr Pavel, Danuše Nerudová a pan senátor Fischer. A tito lidé jsou ti, kteří mají účasti, každý z nich účasti našich voličů důvěru. A my jsme si říkali, a velmi pečlivě jsme to zvažovali, no tak to je přece něco, co musíme respektovat právě proto, že chceme, aby na Pražském hradě neseděl populista nebo dokonce představitel nějakých extrémních názorů, chceme, aby tam byl demokratický kandidát a proto jsme nepřidali další jméno do té volby a říkáme našim voličům, ano, my to respektujeme, vyberte z nich toho, kdo se vám bude zdát nejlepší a toho my potom podpoříme naplno ve druhém kole. Má volič Petr Fiala v tuhle chvíli svého favorita? Ano, mám. A prozradí? Ne, protože je to tajná volba a protože naše koalice dala doporučení na tato tři jména. Co lidé samozřejmě také řeší, je to, zda v momentě, kdy máme poměrně hodně dalších kandidátů, by neměli někteří kandidáti bez fakticky reálné šance postupit do druhého kola, odstoupit ve prospěch, dejme tomu, silnějších kandidátů dle prognóz jak politologů, tak třeba i sázkových kanceláří. Měli by to činit kandidáti z vašeho pohledu? Já to nemohu nikomu radit nebo nařídit, ale všichni, kterým záleží na tom, aby Česká republika měla dobrého prezidenta a prezidenta, který respektuje ústavu a hodnoty, které jsou pro tuhle zemi důležité, tak by měl zvažovat i nad tím, jak tomu může třeba přispět. A když třeba nevidí šanci, ale vidí pro sebe a kandiduje a vidí někoho vedle sebe, kdo tu šanci má větší a kdo v zásadě splňuje ty hodnoty, se kterými on šel do té volby, tak jistě by měl přemýšlet nad tím, jestli to neudělat. Proč se možná na to lidé ptají a proč já
to takto říkám, no protože na Slovensku se to stalo. A i díky tomu paní prezidentka Čaputová tehdy vyhrála tu prezidentskou volbu. Takže je to legitimní otázka, ale ne na mě, to je otázka na ty kandidáty a na to, jak se potom bude vyvíjet jejich preference nebo podpora ze strany voličů. A my se v rámci českého volebního maratonu podíváme ještě z Hradu na magistrát, kdy vlastně na primátora po komunálních volbách stále čekáme v Praze. Pane Fialo, i co by šéf ODS, zneklidňují vás ty průtahy, že stále není rozhodnuto a kdo vlastně za tyhle průtahy může? Proč to takhle vázne? Průtahy mě zneklidňují méně, než by mě zneklidňovalo to, že máme špatnou koalici, kde ti lidé nejsou domluveni na základním směřování Prahy. Ono to není jednoduché se domluvit z mnoha důvodů. Tak jako samozřejmě Praha je důležitá, to já jako i člověk z Brna uznávám a chápu a všechny to zajímá. A to, co je ale nejdůležitější, tu budoucí koalici mají tvořit strany, které v tom současném vedení Prahy byly i některé v opozici, některé ve vládě. Není jednoduché se domluvit na programové shodě, na všech bodech, překonat ty rozdíly z minulosti. To je jako určitě potřeba mít na paměti. A to komplikuje samozřejmě rychlost toho vyjednávání. Koalice Spolu, já mluvím s kolegy z Prahy, kandidát na primátora, pan docent Svoboda, i další členové ODS, i dalších dvou našich koaličních stran, tak mají jasno, chtějí koalici na vládním půdorysu. A zatím se to nedaří vytvořit, doufám, že se to v nejbližší době kolegům povede. Pokud by to skončilo v rámci koalice Spolu a ANO, byl byste co by šéf ODS spokojený? Ne, nebyl, ale to nejde o to, jestli bych byl spokojený já jako šéf ODS. Já jsem přesvědčen, že by nebyli spokojeni voliči, kteří chtěli něco jiného a říkají nám to. A opravdu koalice Spolu dělá všechno pro to, aby to dobře dopadlo, abychom měli tu koalici na vládním půdorysu a myslím, že i třeba kolegové z Pirátu a tak by měli se posunout v tom vyjednávání tak, abychom opravdu dosáhli toho potřebného cíle. My se v závěru pořadu podíváme teď za hranice Česka a sice k tomu, co tady několikrát zaznělo, je to válka na Ukrajině, je to Putinova invaze a je to masakr, který bohužel stále probíhá. Pane premiére, v souvislosti s Ukrajinou přišlo opravdu velké množství otázek. Třeba pan Vladimír Remiš se ptá, proč pořád podporujeme Ukrajinu a vlastní lidi, kteří vás volili, jste hodili přes palubu? A vždyť to není pravda. My se věnujeme českým občanům dnes a denně a to je náš úkol. A my jsme tady připomenuli některé ty věci, které jsme udělali a spoustu dalších bych tady mohl teď vyjmenovávat, ale nebudu to dělat. Válka na Ukrajině se nás prostě dotýká. Dotýká se nás každodenně a všichni to vidíme a je v našem zájmu, aby co nejrychleji skončila. A je v našem zájmu, aby skončila tak, že Rusko nedosáhne svých agresivních cílů, protože to by znamenalo ohrožení bezpečnosti Evropy, to by znamenalo naši horší budoucnost. A proto je potřeba podporovat Ukrajinu, pomáhat jí v tom jejím boji, který vede sama. My jí jenom pomáháme. A proto je také potřeba zvládnout i věci, které přímo souvisejí s ruskou agresí na Ukrajině, jako je třeba velký příliv uprchlíků. A to jsme zvládli. Díky tomu, jakým způsobem naše vláda nastavila ten systém a pravidla, ale i díky tomu, jak se do toho zapojili kraje, obce, neziskové organizace a hlavně občané, kteří prokázali obrovskou míru solidarity. A teď ještě jedna odpověď na dotaz pana diváka, no, omlouvám se, zapomněl jsem jméno. Kdyby si lidé mysleli to, co on, tak minulé volby, komunální a senátní, nedopadly tak, jak dopadly. Opozice se z nich snažila udělat referendum o vládě. Senátní volby jsme drtivě vyhráli. V komunálních volbách jsme uspěli. Vyhráli jsme například v Praze, tak jsme o tom mluvili. Takže lidé dobře chápou, že vláda se stará o české občany a o zájmy České republiky a současně vyznává určité hodnoty, které jsou důležité. A ještě jednu větu mě dovolte k Ukrajině.
My jsme tam teď měli mezivládní jednání. Máme tam obrovské jméno a velkou podporu, otevřené dveře. A tady vás zarazím, protože toho se bude týkat opravdu jeden přímo konkrétní dotaz našich čtenářů. Zároveň je vidět, že je opravdu nutné vysvětlovat nutnost podpory přetrvávající Ukrajině. Česko v tomhle opravdu nezaostává. Další dotaz nicméně padl na jednu zcela dílčí věc, která se s válkou na Ukrajině týká také. Teď poprosím režii o tento dotaz. Chtěl bych se zeptat, zda vyvěšením pytle na budově ministerstva vnitra nedošlo ke zneužití státní budovy a symbolu k prosazování osobních zájmů. Nebo je to stanovisko celé vlády? A není to totéž jak symbol šibenice, který je považován za protiprávní? My tady tu fotku, na kterou narážel náš čtenář, máme Putin v pytli na mrtvoli v nadživotní velikosti. Je to podle vás vhodný projev na budově ministerstva a navíc nedalo by se těch 122 tisíc, které na tohle padly, kdy vlastně 48 tisíc podle informací Blesku vlastně spolkla výroba karikatury, 73 tisíc vyvěšení a zároveň sundání. Nedalo by se to investovat lépe? Je to vyjádření určitého názoru a protestu. Vladimír Putin se dopouští zcela zjevných zločinů. To, co se děje na Ukrajině, to je skutečně jako hrůza. A jestli někdo věří tomu, že se tam koná nějaká vojenská operace, která se soustředí na vojenské cíle, tak opravdu neví, o čem mluví. Tam umírají nevinní lidé a umírají proto, že to ruský prezident nařídil a že vládne v Rusku jako diktátora, má možnost tyto věci prostě dělat. A je to opravdu jako nepředstavitelná hrůza v 21. století v Evropě. Tak na to prostě existují různé reakce. Já rozumím tomu, proč takováto reakce na ministerstvu vnitra je a víc k tomu nemám co říct. Nechte nahlédnout trochu do zákulisí. Řešil jste s Vítem Rakušanem vlastně záležitost kolem tohoto projevu vlastně nevole s počínáním Vladimíra Putina. Případně informoval vás o tom, že něco takového chystá? Ale nepřeceňujme to. Informoval mě o tom, že to bude vyvěšeno a taky to vyvěsil. Je to jeho rozhodnutí, které vyjadřuje nějaký postoj a je reakcí na určité debaty, takže prostě tak toto chápejme a nepřikládejme tomu větší význam, než jaký to má. To, co je podstatné, je, jakým způsobem se chová Vladimír Putin, jak porušuje světový řád, jak ohrožuje naši bezpečnost, jak se dopouští zločinu proti lidskosti, ale i proti nám, ať si všichni vzpomenou na kauzu Vrbětice, v podstatě akt státního terorismu na našem území, kde umřeli dva čeští občané, tak to někomu nestačí, to je přece, to se dotklo nás úplně přímo, ale nás se samozřejmě dotýká i to, co se děje teď v důsledku ruské politiky. Tady se bavíme o cenách energií, o problémech, které má Evropa. Vždyť to je způsobeno právě a především agresivní politikou Vladimíra Putina. Co se nás dotýká, možná dotýkat bude to, na co jste narážel před malou chvíli. Vy jste z části české vlády vyrazil na Ukrajinu a toho se týká náš další dotaz. Dle vašeho názoru bude Ukrajina velká šance pro české podnikatele. Pouze jsem nepochopil, kdy ta šance nastane. Za měsíc, za rok, za 5 let, jak to odhadujete? Doufám, že budete ještě vládnout. Košík je tady a přináší s sebou nové slevy každý týden. Tak pojďte otevřít. Košík.cz Účast Česka a českých firem na poválečné obnově Ukrajiny vy označujete za velkou příležitost. Je tomu tedy skutečně tak a je to věc, kterou je třeba aktuálně řešit i třeba prostřednictvím takového velkého výjezdu, jaký jste učinili? Děkuji za ten dotaz. Ten je skutečně, ptá se čtenář na něco, co jsem já chtěl před chvílí zmínit. Ano, je to velká šance a ta šance se otevírá hned. Protože to, že máme dobré jméno otevřené dveře na Ukrajině, to je příležitost pro české firmy, aby vstoupily už teď do rekonstrukčních prací, které na Ukrajině probíhají, do některých projektů, které se už v této chvíli připravují.
A samozřejmě jsme se dobře připravili na možnost podílet se na poválečné obnově Ukrajiny. Já teď, tam byla otázka, jestli to nastane za 3 měsíce, za 5 let. Ono to nastává už teď, ty možnosti, ty příležitosti jsou už teď. A některé firmy už toho začaly využívat. Já teď nemohu i z bezpečnostních důvodů, i z jiných jít do nějakých podrobností, ale jsou oblasti, kde ta možnost spolupráce je opravdu obrovská. Doprava v nejširším slova smyslu, zdravotnictví, energetika, včetně jaderné a další věci. Prostě objevuje se řada možností, kde můžeme úzce spolupracovat. My jsme proto vytvořili politické podmínky a teď je na firmách, kterým jsme připraveni pomoct, aby toho skutečně využili. Uvědomme si, že Ukrajina je jedna z největších evropských zemí. Je to opravdu potenciálně obrovská příležitost pro Českou republiku. Taky využijeme. To, že pomáháme Ukrajině, to ale nemá tento cíl. To děláme, protože to je správné, protože ti lidé tam trpí, protože prostě nechceme, aby se měnila bezpečnostní architektura Evropy a my jsme byli ohroženi. Proto musíme pomáhat Ukrajině. Ale v souvislosti s tím máme i tuto velkou příležitost. Váš čerstvý dojem z Ukrajiny, jak na vás působil prezident Zelenský? Vidíme vás tady na společné fotografii. Zmáhá ho ten vleklý konflikt? Působil jinak, než třeba v momentě, kdy jste se s ním sešel poprvé, kdy jste tam vyrazil s polským a slovenským premiérem? Ne, Volodymyr Zelenský není unaven a nepůsobí unaveně a celá ukrajinská vláda také ne. Možná při tom osobním kontaktu víc vynikne jedna věc, která třeba nemusí být vidět jenom z těch mediálních vystoupení, která třeba i někdy jsou naprosto oprávněně emotivní a vyzývají k podpoře nebo děkují za tu podporu. Ukrajinská vláda i sám prezident postupují velmi strategicky v celé té věci a velmi racionálně. A to si myslím, že je jeden ze zdrojů toho, proč je Ukrajina k překvapení všech v tom vojenském konfliktu tak úspěšná a proč zvládají Ukrajinci tu situaci, která je opravdu těžká, lépe, než by mnozí čekali. Ale jeden rozdíl zmíním, a to není rozdíl v chování nebo v psychologii pana prezidenta, ale je to rozdíl, který jsem viděl v Kyjevě. Já když jsem byl v Kyjevě v březnu, tak to bylo úplně jako tiché, v uvozovkách mrtvé město, bez lidí, protože většina nebo spousta občanů, obyvatel utekla, kde vlastně nebyl život. Když jsem byl v Kyjevě teď, tak do toho města se vrátili lidé a vrátil se tam život a ti lidé se snaží žít normálně. A ono to vlastně jde i nejde, protože oni se snaží žít normálně a současně jednou za týden nebo jednou za čas tam přiletí rakety, které třeba trefí obytný dům, což jsme my viděli, a přináší to oběti na životech. Takže je to velmi těžká a velmi pro nás těžko představitelná situace, v jaké nejistotě ti lidé žijí a přesto, protože prostě ono to jinak nejde, se snaží žít normální životy. Ta nejistota se pojí samozřejmě i s tím, jak dlouho tahle situace bude trvat a predikovat ten vývoj na Ukrajině je opravdu složité. Čtenáři se nicméně ptali třeba i na to, zda není na místě víc mluvit o možnostech příměří či míru, o to, zda by Evropa měla dělat nějakým způsobem více, aby se i přes válečné zločiny Putinova režimu na Ukrajině směřovalo víc vlastně k nějakému ukončení, případně alespoň pozastavení těch bojů. O to se Evropa snažila od počátku. Probíhaly jednání s prezidentem Putinem prakticky až do toho, co zaútočil na Ukrajinu a pak i opakovaně to zkoušel francouzský prezident například nebo německý kancléř, ono to nevedlo vlastně k ničemu. A ten klíč k tomu, zastavit ten konflikt, má právě ruský prezident. On má ruské jednotky na Ukrajině, on vede tu agresivní válku a stačí, když ji prostě ukončí a je ta situace vyřešena. Takže to, aby tu byl mír, o to se opravdu všichni snažili. Je to rozhodnutí Vladimíra Putina, že vede tuto agresivní válku, že v ní pokračuje a já vidím jedinou šanci, že budeme pomáhat Ukrajině tak, aby Putin viděl, že válka nenaplní jeho cíle a toho vrátí
k jednacímu stolu. Ale jako bez toho, že Ukrajina se ubrání, tak žádný mír nebude. To by byla iluze. A ještě je tam jeden důležitý moment, který je potřeba pořád opakovat. Tady nikdo nemůže rozhodovat za Ukrajince. Oni se musí rozhodnout sami, jakým směrem chtějí rozvíjet svoji Ukrajinu. A oni se rozhodli, že chtějí být součástí demokratického světa, že vidí větší perspektivu v integraci do evropských zemí, tedy do Evropské unie, do Severoatlantické aliance, než prostě být spojeni s Ruskem. To je jejich rozhodnutí, na které mají právo. Naopak nikdo nemá právo poslat tanky a říct, vy se nesmíte o tom, kam se bude vyvíjet vaše země, sami rozhodovat. To už jsme v minulosti zažili, máme s tím zkušenost, víme, jak je to tragické a proto tolik občanů v České republice má pochopení pro ukrajinský boj. Nicméně stalo se to, byly vyslány tanky, jsou vyslány drony, dochází k dalšímu bombardování. Pane premiére, je Rusko teroristický stát tak, jak je označil mimo jiné i sněmovní zahraniční výbor, i ve vašich očích? Rusko páchá válečné zločiny, dopouští se naprosto nespravedlivé války. A na to slovo terorismu jsem vám vlastně už tady odpověděl, když jsem zmínil Vrbětice. No co jiného to je? Takže v tomto smyslu nepochybně ano, ale tady nejde o slova, o to správné označení. Tady jde vlastně o tu podstatu. A podstata je, že Rusko napadlo cizí jinou zemi, páchá tam válečné zločiny, zabíjí nevinné lidi a dělá něco, co jsme si mysleli, že už v této době v Evropě nezažijeme. A to je ta hrůza, to je ta podstata. A to je taky důvod, proč i ti, kteří prostě měli třeba, teď mám na mysli státy, které třeba měli blížší vztahy s Ruskem než jiné, tak od toho dali úplně ruce pryč. A proč je dnes tak jednotný postoj Evropské unie, západních demokracií, Severoatlantické aliance? Protože toto, co dělá Rusko, je prostě pro všechny nepřijatelné. Pane premiére, já vám děkuji za vaše dnešní odpovědi i za účast v našem studiu. Přeji vám hezký den. Děkuji za pozvání a přeji pěkný den.